Ahoj, vítejte u vysílání, zkusíme to ještě jednou, teď už by to dělali v pohodě. Vítáme vás u vysílání již po třetí v tomto týdnu na Hrej TV. Jsem tady já, Zdeněk Prince, a se mnou je tady Vojta Dřevíkovský, muž v košili. Dneska jsme se tady sešli, abychom si zahráli společně Hearthstone. Hearthstone je hrozný fenomén, šílenství se kolem toho odehrává. Všichni o tom mluví, všichni to chtějí hrát, všichni o tom píšou. Je to šílený. Já jsem se tady pak bavil, včera Vojta rychle odešel z toho vidcastu, co jsme točili včera o Need for Speed, a bavil jsem se s Petrem Štrekrem. Co to vůbec jako způsobilo? Proč to tak je? Proč potom tak lidi šílej? Proč potom šílíte? No tak určitě je to kvůli tomu, že to je založení na Warcraftu, prostě svý době nejranější hře na světě, tak je to od Blizzardu, všichni to chtějí a navíc oni udělali to stejné, co dělá Valve. Prostě udělali jako limitovanou zavřenou betu, do které rozdali dost klíčů, ale pořád ne tolik, aby všichni jako dostali klíč. Takže lidi chtějí se do toho pokušení. Dostat. To pokušení. A proč? Protože to udělal Blizzard? No, podle mě trochu jo. Teď to jsou kartičky. Já tady dneska budu zaškarohlídat. Takový magic pro blbý. A bych řekl, zas taková slava to není, ale je to dobrý. Je to dobrý, ale jako není to spasení, jo? Jenom je to zábavný. A určitě se na to podíváme, něco si zahráme, já jsem dneska hrál. Nebude to nic, nebude to teda žádný late game, spíš si zahrajeme nějaký jako spíš začáteční zápasy, mám nějaký otevřený postavy, ukážeme si začít to Hearthstone. Ten důvod, proč Vojta není Master of Disaster a Master Blaster Hearthstone nigga, yeah bitch, tak je ten důvod, že i my jsme měli jakoby na redakci omezený počet těch klíčů. Dan Kremser svůj klíč dostal někdy minulej týden a my jsme dostali do redakce klíč na jakoby další vlastní testování, ze kterého nemusí vzejít recenzní článek nebo nějaká prostě nějaký hodnotící článek, tak jsme ho dostali teďka nedávno, takže Vojta teprve někdy včera nebo dneska do toho mohl skočit. Čili říkám, neočekávejte žádný nějaký super souboj se super hráčima, ale minimálně pro ty z vás, kdo o tom čtete, slýcháte a třeba byste to chtěli hrát, ale nemáte zatím to štěstí, že jste nikde ten klíč nezískali, vyhráli, tak máte možnost dneska s nějakým takovým hodnotícím komentářem, aspoň částečně, to tady vidět u nás. A já to nechci napínat dlouho, až úplně na konec toho vysílání. Já budu dneska hodnej teďka v tuhle chvíli. A máme pro vás dalších 30 klíčů. A ještě nevíme, jak vám je dáme, ale musíme vám je nějak dát. Takže budeme soutěžit pak o 30 klíčů, pak sledujte hry, ale potom se budeme bavit až v nějaký novince, článku a tak dále. Vy nám pište své dotazy, čtu tady Twitch, čtu tady YouTube, budu se takhle odvracet trošku, možná jenom koukat přes mikrofon, ale tak, abych viděl, co píšete. A mezi tím bude Vojta tady bojovat se svýma démonama. Ježišmarja. Je to tak? No, nějaký démony tam určitě potkáme. Co se mi stalo je, že hra, jako jak je pořád tý beta verzi, tak ne úplně furt funguje. Třeba ne, vždycky se s někým matchmakuju, měl jsem zpočátku i problémy, že ta hra prostě přestala reagovat a bylo třeba to nějak zničit, zavřít a nahodit znovu. Jestli se tohle stane, tak to uděláme okamžitě, trvá to nějakých 5 sekund, ale když tak nějak z toho vyskočíme. Hele, první dotaz od War 1000, no. Jakou to má hrací dobu a jaký tam jsou obtížnosti? To si myslím, že je docela jako otázka, na kterou se dá... Tam je žádná, tam není obtížnost. A hrací doba, to je v podstatě nekonečný, já nevím, to je taková ta... Je to taková ta ještě jeden, jako není ještě ten zápas, než půjdu spát? Trochu jo, jako není tam konec prostě, to je konec souboje tak do 10 minut a pak hledáš další souboj. Jestli někdy někdo hrál nějaký mečiky, tak určitě ví jak na to. Pojďme se podívat na jak vlastně hra začíná. Na začátku je otevřený příběhem. Na začátku se otevře jeden hrdina a abyste mohli hrát za další hrdiny, tak musíte porazit v soubojích buď online nebo počítačový jako protivníci. Ty online jsem zjistil, že jsou snazší. Zatím. Teď těsně před vysíláním se mi podařilo otevřít novýho hrdinu, válečníka. Každý z těch hrdinů, ta hratelnost je stejná, ale hraje se tam s balíčkama karet a ty jsou pro každého hrdinu víceméně specifický a určují jeho herní styl. Například kouzelnice, ta dělá hodně jako samoní, vyvolává příšery, který fungují jako štít a ona potom může kouzit nějaký silný kouzla, který má jako zraňuje nepřítele. Rogue, ta je asasinka, tak
To mi přišlo spíš, že má takový slabší potvory, který jsou takový jako takový maso, který stojí před ní, zatímco ona jako tam sama bere do ruky nějaký dýky a všechny tam zabíjí. Ale dobrý matchmaking tady RC6 povídá, keď si slabý dostáváš slabých hráčů, je to tak a určitě se na ten matchmaking k němu dostaneme za chvíli. Tě dotazuje hodně, píšete opravdu v takovým jako hodně rychlým a drsným tempu. Ptáte se, jaký to má matchmaking, to už jsme říkali, kolik stojí balíčky karet? Balíčky karet? A jeden balíček karet, ten balíček stojí má 5 karet v sobě, jeden stojí 100 peněz. 100 peněz in-game, ty dostáváš za správně odehraný souboje a nějaký questy dostáváš taky, jakoby třeba zabij 3 nepřítele za sebou, tak když se pojede, dostaneš nějaký větší peníze a tak. Zrovna teď hrajeme s nějakým mangem, tohle je onlinový souboj, začínáme, budeme první, můžeme si vybrat, jestli tyhle karty chceme na začátku do ruky, a jestli ne, můžeme je odhodit, já tohle odhodím, líznu si místo ní jinou. Ten druhý hráč dostává jako bonusovou kartu za to, že není první. Dostane kartu navíc. Jinak ptáte se hlavně na ty klíče taky, jak se dostat do té hry, že nám dáte za to nějaký peníze, nebo že máme vám poslat do e-mailu a tak dále, takhle to bohužel nefunguje, ty pravidla jsou jasně daný, my ty klíče nesmíme prodávat, nikde nemůžeme se na tom nikde přiživit, byť taková malá aférka proběhla tady na v českým malým rybníčku, netýkala se teda nás, ale někdo chtivej se na tom chtěl malinko namastit. Takže to my udělat nesmíme, ani to nechcem udělat a bude to zase nějaká soutěž, tak abyste prostě to mohli vyhrát, dalo by se říct, férově. Nevím, jak úplně nastavím ty pravidla, jestli budou moct vyhrát ti, co již vyhráli v první várce 10 klíčů. Na druhou stranu si říkám, asi spíš bychom chtěli dát šanci každému, i když vím, že prostě je to takový jako blbý. Ještě se nad tím musíme nějak jakoby zamyslet, jak to vlastně provedeme. Tak, já už tady hraju, tak můžu vám vysvětlit základní herní principy, jak tady Zodiak se právě kouká, teda ptá. Jsou proti sobě dva mágové, kteří každý kolo si vytáhnou líznou kartu ze svého balíčku. Jsou buď základní balíčky, které se ti doplňují, čím víc leveluješ, čím víc hraješ, tím dostáváš nový karty, nebo si můžeš sestavit vlastní. To jsem jednou zkusil a byl to hrozně mizerný balíček, takže na to se podíváme potom. Taky nezapomeňte hrát. Máme tady, každá karta má nějaký čísla, tady to nahoře. Nahoře vlevo to modrý je, kolik stojí many. Mana se mi ukazuje tady dole, pod grifonem, každý kolo přibyde jakoby jeden maximální dílek, takže ze začátku můžeme sesílat malý potvory, ale čím víc kol uběhne, tím můžeme sesílat toho víc a víc. Vidíte, prostě tenhle ogr, to je zlobr, tak ten stojí 6, na něj ještě 3 kola mít nebudu. Ukončím kolo. Karty se tam dělají, že jo, na několik typů karet. Máme tam ty kreatury, že jo. Buď je to příšera, kterou si teda vyložíme, nebo je to kouzlo, který sešleme. A některé příšery mají speciální vlastnosti, ale k tomu se můžeme dostat za chvíli, až nějakou dobu budu mít. Já první tady vidíte, on vyložil nějakýho gnola se štítem, který má speciální vlastnost taunt, která mi nakazuje, abych svůj útok nemohl namířit na nikoho jiného, než prostě na tauntovací příšeru. Bohužel já teda žádnou příšeru nemám, kterou bych mohl seslat, ale seslal jsem kouzlo, který mi dává 2 nové karty. Tam mi přišel Murloc, tam vyložím Murloca. Murloc stál 1 manu, tady by byla odebrána a první kolo po té, co je vyložena karta nebo vyložena příšera, tak spí. Takže já s ní teď nemůžu útočit a musím ukončit svoje kolo. Píčete tady, že vám to přijde trošku dětský. On celkově ten vizuální styl, dejme tomu World of Warcraft, byl hodně takový kreslený. Možná v očích některých hráčů dětský, ostatně i Warcraft předtím, že jo, Starcraft je takový technicistní, ale taky je takový jakoby kreslený, hodně barevný, pestrej, takže oni se tohohle vůbec nebojí, všechny ty postavy a všechny ty
příšery, které tam máte, i ty kouzla určitě, tak samozřejmě vycházejí z toho velkého univerza Warcraftích fantasy her a ty výváři jakoby to využívají naplno, nechtějí prostě vymýšlet nic nového. Je to dobře, protože to k tomu přitáhne velkou spoustu fanoušků. Vy tady píšete někdo, Josef Lada, že je to taková příjemná hra, která nás vrátí do dětských let. Je to vlastně taková vylepšená, přebíjená, kde musíte aspoň trochu taktizovat ohledně těch kouzel, případně toho, jestli počkat na vyvolání nějaké kreatury, počkat na vyvolání nějakého kouzla, abyste měli třeba víc many v dalším kole a tak dále, že tím je to jakoby okořeněný. Ale není to zas až tak jako komplexní, že by to člověk nepochopil. A v tom je asi to kouzlo a vůbec ta přitažlivost, která táhne v Hearthstoneu, protože vy k tomu můžete sednout, během 15 minut pochopíte základní principy, ptali jste se na tutoriál, je tam zpracovaný jakoby v podobě soubojů s umělou inteligencí. Prvních pět soubojů vás postupně naučí všechny tyhle věci, jak hodnotu karet, nějakou historii toho souboje, kterou si můžete projít, tak i speciální vlastnosti hrdinu, jako třeba tady Fireball, který můžu zasáhnout kohokoliv za jedno zranění. Tak, Honza Schlegel tady píše, že mu to přijde opravdu jako kopírka Magicu. Je to taková odlehčenější verze Magicu, dalo by se říct. No. Tak, tady mám tady Murloka, ten má u sebe dvě čísla. Dole vidíte dvojku a jedničku, to vlevo je jeho síla, to je znamená za kolik a zasáhne, to vpravo to je kolik má životu, to znamená kolik toho může, jakou to sílu může a no, jaký zásah může vydržet. Já mám už 6 many, asi vyvolám tady tuhle holku, která při vyložení mi dává novou kartu do ruky a společně s ní no, asi vyvolám tady Raid Leader a už vidíte, už mám, už je tady time limit, který mi nakazuje, abych co nejdřív ukončil kolo. Tak samozřejmě úkolem vaším je porazit soupeře, má tam taky svoje životy, tady malý červený, číslo. Všichni mají 30 na začátku. 30. A vaším úkolem je ho porazit, ho zničit. A můžete vlastně útočit těma vašima kreaturama přímo do něj. To vlastně v Magicu přímo jakoby nefunguje. Ty nemůžeš Magicu že ho nakázat kartě, aby přímo tnula do hráče, ale to se tak může stát jenom, když nemá žádnýho obránce, žádnou kreaturu. Tady to úplně takhle neplatí. Tady můžete to jakoby obcházet, ale zase musíte dávat pozor, pokud nebudete útočit na ty nepřátele, který se tam vyloží váš soupeř, tak se mu přemnožej a během jednoho kola může být hotovo, protože vám zničí všechno, co máte na stole. No. Pošle do vás damage a konec. Takže to není takový, jakože já jsem totiž původně myslel, nebo ptal jsem se Vojty, no tak proč neútočíš přímo na tu postavu, a on mi tohle vysvětlil a dává to smysl. Zrovna se to ukázalo. Přesně, když jsem si dával, jakoby, nebo když jsem taky na to koukal, tak se to ukázalo jako jasný, že prostě člověk musí chtě nechtě samozřejmě bojovat i s těma postavama na stole. Když potvora útočí na potvoru, tak oboje, oni se zrubají navzájem. Což je zrovna teď ten problém u mě, já teď nemůžu zaútočit na nepřítele, tady tenhle Lord of the Arena má právě tu taunt vlastnost, vidíte, poznáte to podle toho štítu okolo něj, takže musím útočit na něj, ale naštěstí já ho bych mohl proměnit ho na ovci. Z ní ovce 1-1. Toho hodně naštve, to vždycky toho člověka naštve, to je jasný. A pak bych k tomu mohl seslat. Já to udělám asi tak, že sešlu Fireball na chlapíka a tady asasinkou hypnu ovci. Za ovci zachráníš život. Takže to bylo poměrně dobře udělaný. To myslím, well že played. To můžete tomu říkat. Já nicméně tady ještě do toho znova vkročím, protože se lidi hodně ptají na srovnání právě Hearthstoneu s českou korábí. Já nevím, jestli jsi hrál korábí. Takže budu mluvit jenom za sebe a ty moje zkušenosti s korábí taky nejsou nějaký úplně valný, ale mám tam taky něco malinko odehráno. Korábie mi přijde taková jako víc na přemýšlení, musíte víc přemýšlet. Těžko říct, jestli je to daný tím, že vývojáři spíš míň vysvětlujou a nechají to víc na vás, ale tohle je opravdu udělaný jako taková instantní rychlá zábava, která vám dá tu zábavu, ale nemusíte u ní extra nějak dlouho přemýšlet nebo extra vymýšlet nějaký strategie, postupy. Taky bych řekl, že tady úplně tolik nehraje roli štěstí, jako mě někdy v korábě přišlo, že štěstí hrálo, ale pokud by tady seděl Tomus, tak by určitě mluvil zaníceněji o korábě. Já přece jenom si netroufám úplně to srovnávat a porovnávat. Ještě tam byl jeden dotaz, jestli bychom mohli porovnat se Scrolls. Bohužel ani Scrolls jsem teda nehrál od Mojangu nějakým způsobem, nebo neviděl jsem nějaký detaily o té hře, takže v tomhle směru taky si opravdu netroufám úplně hodnotit.
No já už, a už jsme na desátým, jako v desátém kole, takže já jsem už tady úplně nabustěnej. Když on ten chlapík tam má nějakýho golema, který když zemře, tak vyvolá se místo něj jakoby zraněný golem a to mě jako do toho se mi moc nechce, takže já si tady vyložím štítaře a pak asi tady raptora a vlastně udělám i tuhle něco želvu, já nevím, půjdu rovnou do hrdiny. A tady Šleglík, já nevím, jestli jsi to už tam a komentoval, že je to takový, řekl, vykradený a magic. A já mám dojem, že to je spíš jako streamlinovaný magic. Prostě takový ty věci, které mohly být zábavný, nevím, před x lety, ale teď už je to, kolik té hře je, tak 20 minimálně, možná i víc let. Tak a tady prostě je to udělané, aby to bylo mnohem rychlejší, rychleji to odsýpalo. V podstatě 15 minut jsou ty souboje hotový. To teď samozřejmě nemluvím o těch pokročilých, jako když jsou, no, těch pokročilých hráčích, kdy si dokážu představit, že to nějakou chvíli potrvá, ale já třeba s tímhle takovýhle mám takový dojem, že je to mnohem rychlejší a mnohem přístupnější. Konec konců je to, bude to free to play, není třeba jako kupovat si ty balíčky. K těm cenám se za chvíli vrátím, já tady jenom poničím. Já jsem tady ještě teda pro Gombolita, který nás sleduje od začátku a furt to nedokáže pochopit, tak ještě jednou úplně ve zkratce. Vpravo dole jsou, je ukazatel many. Mana je platidlo, za který vyvoláváte karty. Ty se vám na začátku kola, vidět tady v tom modrým, tak v modrým vlevo nahoře. Karty se vám na začátku každého kola vždycky nalíznou nějaký ruky, že jo, jedna. Případně máte nějaký karty, které když vyvoláte, tak si můžete speciálně líznout balíčku třeba další dvě karty navíc. No a pak máte postavy a máte nějaký kouzla. A ty kouzla něco dělají, to je vždycky popsaný, co to kouzlo dělá, má nějakou hodnotu k vyvolání a může buď to, já nevím, bouchnout do protivníka, zničit nepřítelovu kartu, v něco ji přetvořit nebo vylepšit obranu, respektive vylepšit životy a útok vašich postav a tak dále. Takže to je vždycky trochu jako jiný. No a ty postavy mají nějaký svoje dvě základní hodnoty, to znamená útok a životy. Říkám to dobře? Říkáš to dobře. Tak. A na základě toho se pak vypočítávají souboje, kdy vy si vyberete s danou postavou, zda útočíte, nebo postavu s danou kreaturou, zda útočíte na nějakou danou kreaturu, tam se vždycky jakoby vypočítá. Když mám já útok 2 a kreatura 2 životy, tak ji zabiju. A když já mám 1 život a kreatura útočí 4, tak mě zabije taky a naopak a tak dále. Takže ten systém je relativně jednoduchý a myslím, že pokud bys se tomu dostal, Gombolite a pustil si to 15 minut, tak to pochopíš. Určitě to není složitý a dostat se do toho je strašně jednoduchý. To můžu potvrdit. Neexistuje něco podobného s Pásem prstenů, ptá se Zody, jak já ti nevím, jestli určitě, spíš ne onlineový, ale mám den, že nějaká trading card game bude s motivem Pána prstenů. Au. To je špatný, teď je to špatný, nějak mi to nejde. Tam má silnou příšeru. Tak. Jinak já sleduju oba chaty, tady akorát se nám zase malinko ten YouTube nějak zasekává. Tak, kolikátej si level, a to je vlastně otázka, kterou taky tady někdo položil, jak je to s nějakým levelováním té postavy, tam je to takový, je tam levelování postav, každý ten hrdina má samozřejmě vlastní level. A čím víc za ní hrajete, čím víc za ní vyhráváte dokonce, tak tím víc tím roste, získáte zkušenosti, roste váš level a dostáváte nový a nový karty, které jsou pro toho hrdinu specifický. Tyhle karty se vám dávají do nějakého si hlavního balíku, ze kterého si potom můžete udělat vlastní balíky. Balíčky karet mají 30 karet v sobě, takže jako myslím, že Magic má 60. Myslím, že tam je ten limit 60, takže i tady jako je to jako mnohem zredukovaný. Nicméně záleží pořád na tom, že jak to poskládáte, nemůžete mít prostě balík plný kreatur, zase nemůžete mít balík plný kouzel, proto byste měli čím útočit, to je už jasně daný, ty pravidla, ten systém. Někdo tady Brbla 1425 zmínil takovou hezkou věc, protože se počítá s tím, že vy budete čekat na to kolo toho protivníka. Teď v tuhle chvíli Vojta nemůže jakoby nic dělat, ale má ta možnost v těch rozích toho herního té desky nebo té herní desky, tak je to aktivní, může tam kliknout, něco se tam může. Já můžu vypnout lampu. Tak třeba. Já můžu tuknout to. Někdy to jako není nic, co by ovlivnilo to dění na ploše, ale je to takový pěkný. Já jsem si všiml třeba, že tyhle hodiny ukazují skutečný čas, když je to takhle jakoby převrácený. Jasně.
Nevím, jestli jste sledovali, co se tam stalo před chvílí. On tam měl, on je to kněz a kněz si ty svoje jednotky léčí. A je to děsně nepříjemný. Měl tam silnou jednotku, pořád jí léčil a... Tak můžeš tam klikat mě... i do toho písku, promiň. Tak jo. A ty svoje jednotky léčí a je to děsně nepříjemný, protože pořád tam jsou a pořád jsou silný. Měl tam jednu silnou, já jsem mu z ní udělal ovci a pak tu jsem sežel fireballem. Taková malá pikantnost nebo možná zajímavost pro ty z vás, kdo už se chystáte na příchod nových konzolí, tak tahle hra je oznámená i pro PlayStation 4. Aha, a taky iOS. A taky no, iOS, no tak iPady. Tak cokoliv, co má nějaký... Myslím, tam už to dokonce ten. Je. Yes. Tak, já tenhle Wolfrider je jedna z těch jednotek, který můžou točit během, už když jsou jako vyložený, je to ta její schopnost charge. A protože ona má 3 životy, a teda 3 útok, ale 2 životy, tak já tady krafnu do nepřítele, zautočím na něj tímhle a raptorem půjdu do kněze. Kněz mě nějak dál, koukej, mám už jenom 10 životů, zatímco on má 12. Byl tady takový dotaz od Master Disastera, který je na rozdíl od tebe Master Disaster. To, určitě. Tak se ptá, jak je to s životama těch jednotek, těch tvých kreatur, zda do dalšího kola se pořád počítá ten damage, který na nich je, nebo se healnou na začátku kola? Počítá se do dalšího kola. Zůstávají poškozený. Tak tohle já jsem potřeboval. Zatracený prase tady. A on se totiž healuje 2 za kolo, nikdo nemáme ty karty, které bychom mohli hrát, je to teď takový trapný souboj. Kdy patová situace. Taková patová situace, kdy v podstatě vždycky zahrajeme to, co se nám vyloží. No, to je taky. Jinak pro nás, co se týče těch dotazů, to skáče poměrně rychle, pokud přehlídneme nějaký váš dotaz, nebo se nám třeba váš dotaz ve stylu, zda budeme hrát GTA Online, zdá stupidní, tak ho neodpovíme prostě, takže se s tím smiřte prosím. Tohle bude ještě trochu chvíli trvat, nevím, jestli dostane nějakou dobrou kartu do ruky, tak do mě může rafnout za poměrně dost životů. Tady na Twitchi se debatuje, co vlastně tam můžou beta testovat, jestli to vlastně není nějaký jako humbuk jenom kolem toho, aby se ty hráči tak nějak jako natáhli na tu hru. Testovat se samozřejmě dá výdrž těch karet, no ne výdrž, pardon, vybalancování těch karet, těch balíčků, to je asi to nejdůležitější, co na karetní hře je nutný testovat, co se týče nějakých zátěžů serverů nebo něčeho, tak to si myslím, že zase až takový problém není. No, tahle jeho knižka, tahle mu vždycky dá kartu do ruky, když on vyléčí nějakýho miniona, což je velmi nepříjemný. A já do ní musím, to je 3, 5, 8. Já ho nezabiju, ale můžu ho určitě trochu znepříjemnit můj život. Tím mu ještě takhle zabiju a ještě do něj sešlu fireball. Ten chlapík už má 5 životů a to já mu příští kolo dám za 3, což on se vyhýluje za 2, to bude znamenat, že bude mít 7, já mu dám za 3, takže budu mu udělat 4 a 4 bych mu měl ubrat příšerama. Takže já jsem vyhrál. Už sám říká, že je well played. Že well played. Hmm. Takže... Mitchell Alsa se ptá, kdy hra vyjde na PCčku konečně. To myslím, že ještě není. Já myslím, že datum oznámení není. Musí se uvědomit, že je to Blizzard. A Blizzard, až to bude. Blizzard přesně, to je jeho politika. Až to bude, tak to bude. Nicméně tady teď to skočilo zase. Jo, a to bude vylepšeno, když toto je beta. Už jsme říkali, potřebuji vybalancovat ty balíčky těch karet, tak aby to bylo všechno fair, aby někdo neměl zbytečně moc level. Jsem. Hezky. Tady vidíte i to levelování. Nějaký schopnosti těch postav jsou tam, nebo se jako zlepšujou, nebo je tam i nějaký takovýhle prvek? Myslím, že dostávají pouze karty a... No. A některý z těch karet jsou... No vědě, zrovna vodní element, to se bude 6, hodit. 3, 6, dobrý, odolnej. A některý z těch karet jsou i zbraně, které potom umožňují tomu hrdinovi samotnému útočit. Hmm. Tak teď se viděli, jak se hraje za kouzelnici. Můžeme si zkoušet někoho jiného. Tady hráli jsme proti Priestovi, za ním mi to, myslím, taky docela jde, jak jako léčí ty svoje jednotky a musí postavit tu svou strategii na tom, že bude získat karty za to léčení.
ta Assassinka, já jsem ji, myslím, jako neviděl ještě vyhrát. To za ní, to jako ne, že by byla silná, ale ta, podle mě ta její strategie je slabá. Ale podle mě ta její strategie je něco, co já jako nechápu a nedokážu zatím. s tím fungovat. A pak tady je Warrior, se kterým jsem hrál jednou, porazil jsem ho a ten má docela silný jednotky, který pořád boostuje, dává jim ten charge, aby mohli už v to kolo zautočit a tak. Tady Valerian říká, že za Assassinku vyhrává nejvíc, tak já to zkusím a když tak mi rád, co mám dělat. Budem hrát určitě s někým nějakým low levelem, protože mám level 2, jsem ji otevřel naposled. Víš, jaký je maximální level těch postav? Myslím, že jedou do desítky, ne? Já nevím. Myslím, že jedou do desítky. Uvidíme, jak bude fungovat matchmaking. Tohle je poměrně vtipná taková záležitost. Tak. Tady tam, se točí. Ale stává se mi, že mi to prostě řekne, jako nejde to, zkuste to za pár minut. 60 prej. Úrovně 60, mě 10 přišel taky hodně málo. Chtěl jsem do toho vstupovat, protože já taky ještě mám nahráno. Tohle je docela fajn, pak pokud si toho stihnete všimnout, tak jak mě Vojta taky upozorňoval, tak vám tady najde prostě postavu. StarCraft Pro prostě. Tak přesně, jakože všechny ostatní varianty jsou jako špatně, ale vám to jako najde prostě toho správného oponenta. Nachází to jakoby oponenty, kteří jsou dostatečně silní pro tebe. Je to vyvážený. Ale jak říkám, teď budeme hrát proti Hunterovi, myslím, že jednou jsem hrál proti Hunterovi a jako skončil jsem docela bídně. Ach jo, já si to asi nechám, možná ty pětky vyhodím, protože za ty to bych musel jako čekat 5 kol, jestli si lízem něco lepšího, 4 a 5, no tak, co se dá dělat. A získáváme kartu, protože nemůžeme v prvním kole nic hrát. Můžeme hrát tu jedničku, tak nevím. Tahle karta se dává z začátku, která ti dá ti jakoby jednu manu navíc pro to kolo, abys mohl hrát silnější kartu. Ale já tady mám Joha, já jsem ji nemohl hrát, protože to bych musel mít v ruce zbraň a tu zbraň si nemůžu, tu si musím pořídit tohle speciální vlastností, ale ta stojí ty dvě many. Tak a ping, tím zničím prase, dám si jednu manu, vezmu si do ruky tenhle nůž a zavoučíš. Rafnu tady lovce. To bylo prv. Tady zase vidíte, že to prostředí tyhle čtyři části jsou jiný, tady můžeme nadzvednout košku. Tady můžeme rozdělat oheň, když na něj budeme dostatečně dlouho tikat, klikat. Šplouchat vodou, šplouchat do oka, nevím jestli vypadne, ale vypadlo. No, co vypadlo? Oko, tady byl diabol. Vypadá jak ze zoomy takovej ten. Jo. I když to byla žába. Monkey je jen takovej s těma ušima velkýma. No jo no, ale co já teď budu dělat? Pořád nemůžu nic pořádnýho hrát. Tahle holka mě hitne za dva a já si tady otrávím. Nástroj. No, teď nevím, jestli půjdu do nich prostě. Ty zbraně mají životnost 2 útoky, ale myslím si, že se budou dát najít o něco životnější. Něco silnější. Ježišmarja, tak co to je? RCSX tady píše, že vypadám, že mi to moc nebaví, to ne, já spíš koukám do těch chatů a já mám tady na monitorech otevřený tady takhle. Nečte si tam něco jiného. Vlevo nečtu si nic jiného, nemusíš mít strach, sleduju to a snažím se vyzobávat nějaký vaše postřehy. A když tady koukám, že tady někdo neustále pokládá jeden a ten stejný dotaz kapslokem, s vykřičníkama divné a podobně, tak, a už jsme ho navíc odpověděli, tak mi to prostě přijde takový jako divný, no. Už je to tady, jako má roku plnou, má potvor spousta, dělá se tam další příšery a já prostě tady mám trapného raptora, nevím co dál. Myslím, že tady asi prohraješ. No jako, není to takhle, oni má jako jedna, sečelo by něco, co by všem dalo jeden damage. Ale ty vole, to prase za 6, to je šílený. To lomík tady, asi ten hráč, se kterým hraju, nevím, jestli tam nemáte, to je jeho jméno schovaný. Tak ten mě nějak dá. Tak já si tady dám štítaře. Ten na sebe teď bude vázat jeden útok. Vyhrál jsi to v podstatě. Jo! Hádám, že asi bude vázat útok jako toho nějakého bílého vlka, aby to prase ti to zase kuchlo do toho, kuchlo do tebe.
Ach jo, je to bída. Co si budeme povídat? Už mám 15 životů a to jsme teprve čtvrtým kole. Neaktualizuju to naše. Do tři útoky, co můžu sežrat? To prase sežeru, to je špatný. Pavel Hudec se nás ptát, někdy budeme točit Diablo, což mi teda nepřijde. Jsme hráli Diablo, ne? Blizzard, tak mi to nepřijde úplně off topic. Diablo jsme už hráli, mrkněm do našeho archivu na YouTube, nebo na hry, je to tam. Jsou tam i bossové z WoWka na těch kartách? Byl tam ten válečník je Hellscream. Takže ten jo, je to Hellscream, myslím, že to je ten ork. Myslím, že na konci tutoriálu je ten Ilya Storm, no, teď neznám to jeho jméno přesně. Ale jo, jsou to určitě známý postavy. No, ty, pardon, už jde do mě. Malý dotaz ohledně těch dalších klíčů, o kterých jsme tady říkali, že to samozřejmě ještě nebude nová soutěž, nebo vás napadlo rozdat je mezi další básnička, to hodina kvíc. Hele, říkám, ještě fakt nevím, ještě jsem nad tím nepřemýšlel, úplně rozdat je přemýšlím nad tím, ale furt jsem ještě nevymyslel, jak to zpracovat. Máme jasně daný pravidla, nesmíme ty klíče prodat, to bychom ani nechtěli, a nesmíme jako rozdat jenom, jako to taky nechceme, jako rozdat ve smyslu toho, jako já nevím, jak se dělá klasicky, že tady máte klíč, to nemůžem. Takže přemýšlím, jak udělat nějakou další soutěž nebo něco, nevím. Je taky fakt, že už se blíží open beta. A když samozřejmě nemám ty informace o tom přesně konkrétně v jaký den, tak se tak jako spekuluje, že by to mělo být poměrně brzy, záhy. Takže je dost možný, že ty klíče, na kterých jsme všichni hrozně vydělávali a my nevíme teď v tuhle chvíli, jak vám je dát zatím, to vymyslím, tak možná třeba už za pár dnů nebudou mít vůbec žádnou cenu, protože si budou moc zahrát úplně všichni. A mánie, taková ta minimálně kolem těch klíčů, bude pryč, kdo ví. Ne, říká well played, ale bylo to total bad played. Tady někdo říkal, že tam to dává za ty asasinky, tak jako klobouk dolů, ale fakt to fakt nevím. Je fakt, že Vojta teda začal hrát, že jo, dneska dejme tomu, takže to, jakoby nemá tu zkušenosti. Já tam nemám ani ty karty, jako nechodí mi ty karty, abych jako dokázal, aby mi seplo, jak se to hraje. Koukneme se na nějaké tu stavu balíčku? Já si myslím, že jo. Tak, podíváme se nejdřív do obchodu. Nevidíte, jeden balíček stojí 100 peněz, který se získávají plněním questu. Tak tady už je vlastně i vidět ta cena za ty dva balíky. Dva balíky je to 2,5 eura. Za 7 je 9 euro, 15 je 18 euro, na 40 to ty vado, 40 x 5, jo, to je docela dost karet. To je jako dost karet. No. Já bych to spočítal, ale mi to 200 karet, to 60. 40 x 5. To je 200 karet. Tak 5, no, 4, ne, je to, jestli já jsem špatný matematikář, ale tohle bych dokázal spočítat teda. Master Disaster za questy dostávám penízky. Tady mám quest, můj quest je, abych dotáhl aspoň jednu třídu na level 10, za to dostanu nějaký penízky. Myslím, že jsou daily, ale nejsem ti si tím úplně jistý, že každý quest bych dostal nějaký. Teda každý den bych dostal nějaký quest. Jak je to s možností hrát s konkrétním hráčem? Protože ten matchmaking jakoby ti to nahazuje na Blizznetu, na kamarády. Jasně. Vybrat si, pozvat, tam nikoho nemám. Korduš tady neustále píše Korduš, já říkám Korduš, promiň. Je to Korduš. Korduš.cz říká neustále, že by si s tebou chtěl zahrát. Ale ty jsi určitě moc dobrý. On říká, že je moc dobrý, že ti natrhne košily. No počát, ale tak. To ne. Ale byla tam otázka, jestli se musí hrát s lidma. Dá se hrát i proti protivníkům počítačovým, tady čudlíkem. Tak tady hraje druhý den, ale směje se. Možná jenom trolí. No, jenom trolí. Když si teda zvolíte hrdinu, zvolíte si proti komu, a když ho porazíte, tak budete za ní moc hrát. Tím asi by se taky dal nějak ten jako jejich taktika okoukat, ale ten trojit, kdo ví, ale já radši si to jako netroufnu. A jak se staví balíček je poměrně jednoduchá věc, kterou bych si teď rád vzpomenul, jak se to dělá. Tak, oni si dají dělat i nějak ty jako vlastní karty, ale musíš k tomu mít nějaký arcane dust a já ti nevím, jestli se nedělá z toho, že kartu zničíš. A jich kart teď tolik zas nemám, aby jsem si jako jen tak ničil karty, to je určitě jako pro pokročilejší část hry. Ale a jak se dělá balíček, tady vidíte karty, které mám pro jednotlivá povolání. No, co to je, to číslo tam je, kolik nových mám pro to povolání, takže vidíte, že pro mage toho opravdu mám nejvíc, ale no, to je ten elemental. Pro paladina mám tady jenom tohle. Ale já jsem si koupil dva balíčky a nekoupil za peníze, ale za ty in-game peníze. Takže tak. Mám nějaký
tohle. Jak tady se taky pak jsou neutrální, které jsou pro všechny. O tom, kolik můžeš těch goldů vydělat, tak tady píše Rega Playa, že za tři hry za sebou, že za vítězný, tak, mm-hmm. tak je 10 goldů a denně je daily quest za 40 goldů. Tak, takže tak. Takže nějakých 50 goldíků za den, teoreticky. Je to tak? Je to tak. Tak počítat. Takže druhý den si můžeš koupit. Ale já mám dojem, že jsem udělal 6 pokud her. Pokud si je nekoupíš. Tak. Myslím, že jsem ale, že ten za ty tři hry se opakuje furt. Hmm. A když si uděláme nový balíček, vybereme si pro jakýho z těch hrdinů, já teda mám teda nejvíc pro tu, tak si uděláme pro kouzelnici. A to se mi docela líbí, protože tak buď si teda můžeš jako, když tomu už nějak rozumíš, ten balíček nějak rozumně sestavit, pokud tomu tolik nerozumíš a chceš si udělat něco jiného, než je ten základní, tak můžeš tady zavolat trpaslíka o pomoc a on ti jako bude radit, jak to namíchat. Jak to namíchat, třeba teď je nějaký jako specifický karty pro tu třídu, tak kouzenice, já jsem viděl, že ona má docela dobrý kombo, že někoho zmrazí a potom všechny zmražené potvory dostanou nějaký totální zásah. Ještě tam přidám Firebolt, Frostbolt a toho Elementála. Taky člověk, že ho musí přemýšlet nad tím, kolik stojí ty karty vyvolat, takže když budete mít samý silný, tak na začátku si neškrtnete a možná ani nedojdete do bodu, kde budete moci sesílat. No, k tomu se za chvíli dostaneme, protože on začne potom říkat, a teď tady máš jako nějaký jedničky si vyber a nějaký dvojky si vyber. Takže trpaslík je fakt krůta. Takže jako tohle vybírání toho je docela vymyšlený. Fireball už tam jednou mám, tak si tam dám další. Tohle se bude taky hodit. Tohle elementála znovu. Nějaký karty. Deals 3. No není jako úplně ono, no. Tohle je lepší o něco. Tam. Tak, teď právě říká, teď si jako tam dej nějaký levný karty, takže tady už mám na výběr pouze jako jedničky. Mě tam bude hodit nějaká příšera, nějaký murlok. Možná tady nějaká... To tady děsně roztomilý. Ale nějaký, který murlokům dává plus jedna útok, ale to nevím, jestli mě teda někdy zachrání. Spíš to prase si tam dám. Nějakou trojku. Trojky, no. Tak. Já tím vybírám, já tady ještě mám takový osobní vzkaz pro Lukáše Roubíčka. Odpověděl si sám, hochu. Napsal si, budete ještě nikdy GTA 5 online. Takže tak. Takže nikdy, ano. Ne, GTA online možná třeba za měsíc. Ale hele, to, že to napíšeš kapslokem s vykřičníkama, to mě úplně jako nějak jako netankuje, člověče. Takže back off. Pětku, no. Pětku ne, já jsem v tom nevině. Dáme healera. Šestku. Tady je tip od Jonáše Vůda CZ. Pokud mm-hmm. má někdo rád karetní hry, tak doporučuji zkusit hru Card Hunter, která by měla nejspíš být ode dneška v open betě. Mm-hmm. Dobrá možnost, jak si ukrátit čas do doby, než se dostanete k Hearthstone. Takže i pro vás tip od našeho diváka Jonáše nebo Jonase Card Hunter. Tak si to taky zkuste najít, podívat se na to. Já o tom tady slyším prvně. Je fakt, že se s těma kartičkama docela roztrh pytel. Dokonce i vývojáři z Riot Games, League of Legends, tak pravděpodobně teda chystají svoji karetní hru. Oznámili ji takovým hodně, bych řekl, průhledným způsobem. Těžko říct, jestli to byl marketingový PR záměr nebo nebyl, ale že někdo někomu odcizí Twitter účet, pravděpodobně se dostane i na nějaký úložiště, kde jsou uložený artworky a grafický materiály z vyvíjené hry, jo, nedej bože, jestli to byly nějaký servery přímo té firmy Riot Games a po 3-4 tweetech najednou se objeví tweet, už mám zase svůj Twitter, OK, je zase můj, dobrý den, vítám vás na svém Twitteru, jsem šéf Riot Games, jo, takže prostě přišlo mi to takový jako přitažený za vlasy malinko, jestli to byl způsob oznámení té hry nebo jenom poukázání na to, že i my tady v Riot Games děláme svoji karetní hru, těžko říct. Ale fakt je ten, že opravdu to na nás kouká zleva zprava. Každý chce mít svoji karetní hru, je to taková mánie. Někdo tady z vás to i nechápe, říká, že prostě ta digitální éra je nějaká divná, že prostě ty
hardwareové kartičky, že byly lepší. Já jsem hrál hodně Magicy a hrál hodně Pokémony. Jsem hrál taky ten, jak jsem hrál, Stormtrooper, ne, Stormtrooper. Stormtrooper. Jo, jo, a ne, byl něco takového, byl Wastelandy. To jo, ale byli... tohle byl nějaký, ježi, jak se to jmenoval, krucinál, nějaký Stormtrooper, nebo ne, Dormtrooper. Dorm to taky nebyl. Domstrooper, jo, Doomstrooper, to je ono. Doomstrooper. Asi, Baštovič, díky. Doomtrooper. Doomtrooper. Jo, ale to je přesně ono, to si pamatuju, že to vycházelo, to jsem na to přišel, myslím, v ABčku, tam byla karta jedna. Aha. A to mi přimělo, to byla nějaká zbloudilá střela, se to jmenovalo. A to mi přinutilo si jako koupit, přinutil jsem rodiče, aby mi koupili nějaký balíček a začali jsme to hrát vedle Magicu, tak. Bludná střela, Kalašnikov si taky vzpomíná. Jo, tak jsme to hráli docela jako dlouho, ale Magicy nakonec vítězili u nás, takže jsme všichni měli rozstříhaný ty takový ty, jak to jsou, taky ty folie na to zastrkování, aby to bylo v těch foliích, jo. Kalašnikov říká, že Wastelandy byly nejlepší, ale nejlepší byly Pokémoni. Já teď tady na to koukám, na ten svůj sestraný balíček. A byli český, tak, ty Doomtroopery, a to byl ten důvod, proč jsme to možná hráli. Tady možná trochu pak moc těch vojek. Jsme se naučili mluvit anglicky a už jsme hráli jenom Magicy. Jo. Ach jo, já ti nevím, jestli jsem udělal dobře, mám tady nějaký. Asi to je moc slabý balíček. To nevadí, tak je to na ukázku, tady nepotřebuješ mít postavený balíček, se kterým bys hele, tady porazil Corduse. Víš, co to je? Tohle je prostě prohrát v přímém přenosu, když tě na tebe navíc jako koukají lidi, kteří ti to řeknou, že seš lama. Tak ještě sestavuji balíček, to je ještě další takový technický dotaz, který jsme odpovídali včera, večer na konci Vidcastu, ale vím, že ne všichni sledovali Vidcast o Need for Speed. Týká se to našeho webu. Já jsem sice mluvil o tom, že bychom to chtěli pustit 15. října, že to bylo takový jako ideální datum, ale znáte to, prostě vždycky se něco podělá, že jo, na poslední chvíli. Takže teď ještě ladíme nějaký záležitosti a věci a spíš než to uspěchat a vydat to nějak jakoby polofunkční, tak jsme tomu radši ještě se rozhodli dát 2 týdny a nakonec to spustíme až v listopadu. Ale doufám, že aspoň to bude pak bez chyb a že to bude bez nějakých bugů a tak dále. Vojta se stavil vynikající balíček, který se jmenuje Hrůza. No, to je ještě zvláštní. Hej, vidíš, jako, kolik tam těch kart mám? Hele, Master Disaster, očima lajka, možná bys mohl ty silné příšery za 7 nahradit nějakýma spellama, seš přece má. Já těch spellů za stolik nemám, tady je Deck Limit 2, Counter Spell je úplně na prd. Tady Frostbolt je zase Deck Limit 2, jo, já tam těch... Sheldon, tu ovci bych tam mohl dát asi někam, no, ale ovci tam... Hele, dotaz pro tebe. Sheldon se nás ptá, nebo Sheldone. Existuje ve hře něco jako ve WoWku talentový strom, například pokud jsem mage, má, můžu si vytvořit balíček Frost, Fire, Arcane, nebo je lepší zaměřit se na jedno a to si dále vylepšovat? Tady to vlastně takhle není rozdělení. Ale nemáš tam úplně přesně daný ten strom, ale můžeš si ten balíček zařadit, prostě jestli chceš být mrazící temák, tak prostě klidně můžeš mít mrazící, se stát tam ty mrazící karty, ale jak vidíš z začátku, to není úplně jednoduchý, když máš omezený počet karet, ze kterých můžeš vybírat. Pak ještě, jestli ta hra bude free, je to free to play, takže nebudete platit žádný měsíční poplatky, jako třeba u toho WoWka, to se nemusíte bát. Nicméně samozřejmě se počítá s těma mikrotransakcema, že vás to jakoby ta hra bude nutit utrácet peníze za kupování těch balíčků dalších, abyste měli lepší karty. Tak. Což myslím, že je docela jako příjemný přístup k free to play. Hele, pak se ještě takový dotazy, hlavně od spocený uklízečky, to je náš oblíbený divák. Jestli má nějaký smysl ten mod Arena, který se tam myhnul předtím, než si vkročil do balíčku. Tak, mod Arena se otevře až poté, co porazíš, budeš mít otevřený všechny hrdiny, což jak vidíš, já ještě nemám. A to je tak všechno, co k němu můžu říct, takže to určitě někdo... Nicméně nebojte se, my to tady hrajeme a Vojta ani já nebudeme ten článek psát, nemusíte vůbec se bát, že bychom my do toho jako zasahovali. Všechno má na starosti Dan Kremser, který prostě se Hearthstoneem živí v tuhle chvíli. Jí to k snídaní prostě. Tak. Tak a zkusíme, koho nám to vybere, třeba teda nějakýho mega cheatera, nebo třeba nějakýho vhodného společníka, protivníka.
Tak, už začíná fungovat to, co jsem chtěl, aby fungovalo. Teda, nemluvím o matchmakingu, který teďka zklamal, ale mluvím o té zvrácené mojí psychologii a tom nátlaku, že jsem vám řekl, že máme klíče, takže sledujete naše video, Master Disaster tam to působí a už by si zahrál, už chce ty klíče. Místo básniček dáme povídky a my tady nebudeme dělat celý třeba nic jiného než číst povídky. Takový dotaz, jak je ta hra velká ke stažení, kolik má? Chvíli se to dělalo. Ten nejdřív se stane Blizzard, ne, ten má asi 300 mega, a zase jako tolik toho tam nemůže být, ale nevím, 2 giga. RC6 už to spočítal, je to rovných 1350 megabajtů, takže 1,3 giga. Včera jsem stahoval War Thunder a to mělo 8 giga. A to trvalo taky asi půl hodiny, a tak jsem to tak jako koukal ve dvě ráno. A půjdu spát nebo ještě počkám? Jezdit po letadlech. Jo, jezdil jsem letadle, no. Hodně jsem po té runway tam. Tak. A všichni ostatní na tebou lítali a ty pořád jenom tam jezdíš. Dejte ty klíče těm, kdo vám napíšou nejlepší básničku. To už tady bylo, krakne. To už tady bylo, hele, básničky už zase necháme. Musíme vymyslet něco jiného. No povídky, jak říkám. Možná by stačilo jenom jako důvod, proč to zrovna máte vyhrát vy, jenom, že to je zase takový já tohle nemám rád. Sebemrskačský, honický. Protože jste nejlepší kluci na světě. A si to přeju, já to celý, prostě... celý den nic nedělám, než že si přeju tady. Tady něco Valerian CZ psal, já jsem si nevšiml co. Co se mi na téhle mapě, no na tomhle líbí, že tady jsou melouny a je můžu takhle jako zničit. Pak tam nechat narůst nový. To je taková Vojtová, já jsem zapomněl ukončit kolo, ale... taková Vojtová vložka. Znovu. Nový. Jo, ale už tam zase má nějakou 2-2, to mi řekni, jak jako v druhém kole máš 2-2. Václav Kos se ptá, zda je nějaká podobná karetní takováhle fantasy hra, jako je tahle. Už jsme to tady nějak zmiňovali, ten... Jsou ty Magicy, jo? Magicy asi jakoby nejblíž tomuhle jsou, takže je i samozřejmě hra, jako Magic, jako hra, jako myslím hra, jako počítačová hra. Mm-hmm. Recenzi máme připravenou a nějak jsme se zatím nedostali k tomu, abychom ji vydali, ale vydáme ji, dělali Tomáš Krajča. Takže i Magicy se dají hrát, byť úplně... jakoby nejdou přesně jakoby v pravidlech té karetní hry, to by asi nikoho nebavilo, proč to hrát online, když se to dá hrát jakoby živě, když zase chápu, že ta možnost hrát to online s někým prostě přes internet je dobrý, když nemáte kámoši vedle sebe. Ty pravidla jsou tam trošku upravený, malinko jenom, způsob té hry, a je to taky zajímavý, takže určitě zkus i Magic. Je to prase, já teď dostanu 6 zranění. Hele, a vaše kos ještě dodává, že pro ty klíče možná vyhraje ten, kdo napíše nejlepší erotickou povídku. To bude zajímavý. To už taky taková jedna, dvě přišly, myslím. Básničky erotický. Tak, pak tady se zase znova mluví o War Thunder, vidíte, což mluví? Thunder. Thunder. Že tam budou tanky a budou tam i lodě, to všechno. Tam budeš moc jezdit. No oni totiž jakoby malinko tak jako okopírovali prostě ty World of Warplanes a World of Tanks a World of Battleship. A udělali z toho War Thunder a jakoby rozhodli se, že postupně tam přidají všechny tyhle tři elementy a že budou na jedné mapě bojovat. A když jsem se Viktor Kyslý, CEO Wargamingu ptal v té Anglii, jak jsme na těch tancích, jsem se jako ptal, jestli tohle plánujou někdy udělat, jakože spojit všechny ty tři hry dohromady, tak říkal jako, tak jo, zatím ale to jako neplánujeme, tak je možný, že prostě War Thunder je předběhne, kdo ví. Mně se teď líbilo mít tuhle kartu dvakrát. Je to tak. Já se zbavím tady prasete. A další tři vyskočí. Ach jo, to je tak, když si člověk sestaví balíček a vůbec tomu nerozumí. To je tak, když člověk každý den má pod rukama miliardu článků a spoustu věcí. Jasně, ta recenze na aktuální Duels of the Planeswalkers 2014 už je vydaná. Už vlastně docela dávno, já nemyslím, že to splet, ale vím, že tam potom se nějaký další ještě dva články právě. Pátý kolo, má tady 5 potvor, z toho všichni jsou 4. A já myslím, že jsi prohrál. Já se taky vím, že jsem prohrál. A to můžu vzdát, ale
Mě by to bylo hloupý. Tam vlastně můžeš i jako nějak komentovat, že jo, jako nějak přednastavenýma tady, přednastavenýma nějakýma těma. I'm sorry, I'm so dumb and I'm so noob that I'm sorry. Master Disaster jenom si to užívá a říká, teď dostaneš na prdel. Ach jo. Ach jo, mě se furt zaseká na tom chatu. Hloupý, já ono mám jenom pětku. No a teď to pojede do mě 3, 4, to je 7, no a já už jsem v řeti. Jinak pokud vám přijde, že nerozumíte, co se tam děje, tak hlavně vy na YouTube si to přesuníte pak na začátek někde, nebo do nějaký té první třetiny, tam to dvakrát vysvětlujeme, o co tam jde. Není to vůbec složitý, akorát chápu, že když to jen takhle sledujete, tak je možný, že vám ty souvislosti tak trošku unikají. Kulo Jable říká, že to vypadá fajn, ale že by za to Diablo 3 nedal. To nemusíš, je to free to play. Talon Fight se ptá, proč si nabudci ty hlášek není fuck you mate. No. No, to je otázka, protože, no. Že to by mi neříkal nic jinýho. Mavinko. Naštěstí jsou tady ty profesionálně sestavený balíky. Ach jo. Zkusíme za toho Warriora. Jo. Zkus ještě za Warriora. Doufám, že to bude stát za to. Máme 7 minut. Doufám, že nám předvedeš nějakou hru, na kterou pak budeš hrdej a budeš dneska večer usínat, tak říkaj, jo, jsem skvěle zahrál. To je jasný, že to je, jak mě tady přestaneme streamovat, tak já si dám ještě to jedno kolo a totálně někoho smetu. I za Warriora hrát, to bude zajímavý, proč jsem za ní ještě nehrál. Takže uvidíme. Uvidíme, jak to dopadne. Tak, vybírejte. Error. Nervous and error. Máme error, tak znovu. Já to říkám, prostě za Warriora, ne? Vidíš. Už mě je blbý zase hrát za toho mage, proč už jste mage viděli? No jo. Kruluš říká nějaký pokus. Čeho? Krištof Turnovský píše, že kdybyste hráli WoWko, tak... ještě jednou. Kdybyste hráli WoWko jako já před rokem, tak dostanete Beta Cleach Hearthstone e-mailem jako poděkování. Tak vidíte, tady to máte. Tak a tohle jste měli udělat. Ale Kordusy, tak pak se třeba nějak s Vojtou spojte a zahrajte si nějak mimo, on by asi neunes tu porážku. No a už tady už mám na krajíčku. Se a to by už prostě teď mám na krajíčku. Ach jo. Běž čůrat, Kordus jde čůrat. Čau. To udělá dobře. Ale vrať se ještě, Hergot. Budeme rozdávat ty klíče, no vlastně ne, ještě ne, musíme myslet jak. Tak máš 7 minut, ne? Můžeš říct pro prvních 10. Vaškovi se to hodně líbilo, že si hodinu dělal balíček, pak za minutu jsi prohrál. Ten time investing, jo, prostě to... Ne, není to úplně jako jednoduchý. Co si mám povídat, co dělá tenhle chlapík? A tak plus 1, armor plus 1, no, tak to je super, že ten chlapík se bude měnit ve vlka. Ne, to je dobrý toho. Kanec má dotaz, kde to může stáhnout. Na Blizzardu se to dá stáhnout, ale pak musíš tam dát ten klíč, no. Takže tak. Ty by to zničil Murloka, chápeš to? Takhle oni dělají ty modluci furt. To, co se mi na té hře líbí, je, že je jako totálně odlučená. Hele, to jsme tady, koukej, co udělám. Ping! Já si musím na to klikat, abych ho dal do té pozice. Tak. Všechny ty karty jsou ozvučené, takže když vydáš Murloka, když on vydá něco, co mluví, tak to začne mluvit. I oni ty hrdinové sami komentují, co děláš, když se dlouho rozmýšlíš nad kartu, tak on jako co asi udělám a tak. A to je docela fajn, ale na druhou stranu, co jsme čekali od Blizzardu, že jo, jako ta prezentace na jejich úrovni je vždycky hodně velká, vysoká a tohle to se prostě nabízí, no. Aspoň strávit zatím ten čas, aby to mělo ty zvuky, na který jste zvyklí, zejména z WoWka a z ostatních samozřejmě taky her a prostě bejt jako doma, no. Mm-hmm. To je asi takový to největší pojítko, že jo. Prostě uhas ten oheň, to je strašný. Znervozňuje tě to. Jo, dík. Tak. Dále si, jestli vám nedám svůj Battletech a... Hele, asi vám ho nedám, nebo to asi zase tak dlouho hrát nebudu, no. Je to hra, kterou bych mohl svěřit mezi prsty svému dítěti, nebo ne? Ptá se Josef Fobl. Jasně. Hele, já si myslím, že můžeš. Zvlášť, když s těma lidma si nemůžeš ani popovídat, že jo? Tam, hele, jako sprostěrny tam nejsou, ve smyslu toho, že by prostě tam někdo po sobě křičel a nadával.
z těch hlášek, co jsi viděl, který tam můžeš jakoby ty nakliknout, tak tam žádná taky není. Krev tam nestříká, nevraždí se tam, jenom aby prostě pochopil ty základní principy. A tak je to taková přebíjená. Hele, já si myslím, že děcka není radno podceňovat, protože já mám třeba malou sestřenici, malou, ještě byla menší, děti asi 8 už, ale když byla menčí, jako a byli jsme na návštěvě, byli 4-5, jo, no pojď něco ukážu, prostě počítač, jako psát neumí, jo, nic, protože neuměla v té době, že jo, a zapla počítač, našla si na internetu prostě hry CZ nebo něco, jo, prostě nějaký web prostě s flashovkama, měl bych říkat hrej.cz a kategorii plné hry zdarma. Našla jsem tam prostě hru, zapla a hrála tam prostě nějakou příběhovou Barbie hru a úplně to prostě já jsem jenom čuměl. Jo. Takže věřím tomu, že prostě i jako dítě na základní škole tohle pochopí a bude se u toho bavit. Proč ne? Tady Korduč machruje a říká, že mám spoustu Exekuta k ničemu. Je to zaprvé tak. Exekut je super věc, která mu dokáže zabít příšeru nepřátelskou, ale ta příšera musí být zraněná, no. Takže já můžu... Tady Master Disaster píše, že kámoš hrál, nebo kamarádi hráli s 12-letou holkou diskovku Battlestar Galactica, která, jakoby, neříkám, že je na pochopení těžká, to ne, ale má svoje pravidla, taky musíš, jsem jí hrál. Musíš tam blafovat. Musíš taky blafovat, jestli seš nebo nejsi Cylon. A že prý tato holka dávala úplně v pohodě. Takže to je jenom důkaz toho, že děcka jsou prostě podceňovaný děcka a jsou vlastně prostě v pohodě. Evil minds, takový malý. Já vím, že seš Kordus. Ale já mu říkám Kordus. Kordus, ale to už, máš to co z, a ono to jak z polštiny. A zničíme frtku tady. A ne, to nebyla frtka, to je nějaký krokodýl. A zautočme všemi murloky. Murločí armáda. Cítím se dobře, cítím optimisticky. Hele, ale to není úplně blbý, že on říká, kdo nahraje nejdůvěryhodnější křik murloka, tak dostane klíč. Ale bychom mohli jako, že to jako rozdělíme zase. A že, ale to by vůbec nebylo blbý. Tam by mohli... Sheldne, to by vůbec nebylo blbý. A nejenom nahrát zvuk, ale i video. Video. I když zase tím jakoby diskriminujeme někoho, no zase jako... To je těžký, ale 10 klíčů. Diskriminovali jsme ty lidi, co nemějí básnický střevo. Je to tak, 10 klíčů, už vám tady můžu říct. Připravte se na to, bude to pak oznámení textově. 10 klíčů dáme do soutěže o to, kdo nahraje na video a zvuk, že jo, samozřejmě, nejdůvěryhodnější křik murloka. Můžete se ho najít na YouTube, jak zní, stačí nám to murlok. A určitě vám to najde ten ikonický zvuk, který mě vždycky připomíná Radka Friedricha, protože ten to měl jako na SMS-ku tuším nebo něco. A kdo to nahraje a pošle někam, uploadne na YouTube nebo prostě nám pošle nějaký link, tak ho vylosujeme a uděláme z toho super video. Protože ono taky musí pochopit jednu věc, co? My už uděláme nějakou soutěž, ze kterých jsou takovýhle jako legrační výstupy a pak to dáme lidem v Blizzardu, kteří se na to podívají, jo. Tak oni řeknou, hele, ty kluci na hry, jo, mají prostě super lidi, jo, super fanoušky, udělají takovouhle super zábavnou věc, tak jim dáme ještě dalších 33. A nemusí být nutně Hearthstone, ale musí být něco jiného v budoucnosti, takže to je jakoby i, a co se teď vlastně stalo, tak je to vlastně i taková jako služba vám, že jo, skrz vás, takže to je super, připravte se, pak to bude napsaný. Sheldne, díky, máš u mě jeden velký palec nahoru. No, a já jsem tady úplně vřetí páč proti mě. Master Disaster nechce být za Šulina? Hele, podívej, to je provod vážný. Dalších 10 a 10 klíčů bude moct zase nějakým jiným způsobem vyhrát. Ale je to super nápad, to je pravda. Obětuju murloka, ne, obětuju prase. Vojta 1400, udělej nějaký super strategický tak hodný Napoleona. Ten si takhle ruku už tak, už však, a ukaž mu sílu redakce. Obětoval jsem prase pro záchranu sebe. A už tady mám, hele, a vždycky vach se obrátili a murloci útočí. Společně. Něco jako, v podstatě bys řekl jako, že jako, murloci, ne? Mloci útočí, mloci. Tak, a už je čapek, ty vole. Rozumíš, prosím. Válka s murloky. Co to dělá, se zase budeš léčit, druide? Ty vole, 8? Jak rozlišíme, co je nahraný a co je vyextrahovaný z hry nebo jiného zdroje? Já myslím, že to poznáme. Murloc power. Já ještě pak napíšu, aby to nebylo upravovaný nikde, aby tam prostě ne to, ale aby to bylo jako čistě lidský výkřik. A já si doufám tvrdit, že jako lidský hlas poznáme. Doufám. Už tady Valerian se snaží. Murloc power. Murloc. Valerian. Murloc. On
si vylečil za 8, co to je za kartu? Sheldon, já to jsem se bál, když je to Sheldonův nápad, dostane klíč. A je to tady. A je to tady. Ne, bohužel nemáme klíče na rozdávání. Máš prostě velký plus, ale fakt tohle já nemůžu udělat, protože prostě ty pravidla jsou daný a my si to nechceme nikde podělat v tomhle směru, tak doufám, že to chápeš. Ale fakt jako je to skvělý nápad a bude všude napsaný, že prostě jsi to vymyslel ty, opravdu jo. Tak aspoň tak, to je jediný, co můžu ti za to takhle jako dopředu dát. A určitě soutěž, protože jsi to vymyslel, tak určitě vyhraješ, ale. A co má být v tom videu? Člověk předvedený za Murloka, ptá se Vojta. Ano. Hele, cokoliv, prostě, kdo nám předvede nejlepší prostě murločí skřek a ať to klidně může to jako nějakou maskou doprovodit. To napíšeme všechno textově, to tady máte od nás jenom jako dopředu, dejme tomu hodinu a půl dopředu, možnost už nad tím přemýšlet před těma, kdo nás nesledujou dneska, ale nebojte, všechno bude vykovaný, vytesaný do kamene, tak aby ty pravidla byly pro všechny stejný a jasný, takže tak. Není na tom dobře, ale brání se docela silně. A líbí se mi, jaký jste super solidární. Všichni píšou, abychom mu ten klíč dali za to, že to vymyslel. Jo, že opravdu nesobecky tady píšete, že by si ho měl zasloužit. Tak jak říkám, já bych rád zůstal spravedlivě vůči všem ostatním, ale nějak vymyslíme nějakou jinou cenu. Ne klíč, ale jinou cenu. Sheldon, napiš nám po konci vysílání, nám napiš přes YouTube, prosím tě, aby zase někdo si nemyslel, že Sheldon a neposlal nám e-mailem prostě nějaký to. Napiš nám přes YouTube do vzkazu do nějaký tý PMky svoji adresu a my ti pošlem nějaký dárek. Murloka. A ty nesobečtí chtějí dostat klíč ze Solidarity. Aha, a už se v tom zamotává. Už je to tady. Ne, hele, pojďme ještě zpátky na ten Hearthstone. Trochu jsme tady malinko odjeli, takže Vojto, co se teď tady v tuhle chvíli děje a co děláš? Trochu ho dávám, ale brání se. On, jak je ten droid, tak hodně pracuje s potvorama, má nějaký léčivý kouzla a přidal si jednu kostičku magie. Takže bude mít teď trochu navrch, ale má jenom dvě karty. Já teda sice operuju pouze jako s tím, co mi vždycky přijde do ruky, takže myslím, že jako válečník nemám žádný lízací věci, ale mám proti sobě tady krokodýla se třeba životama a já prostě ho ničím nedám. Ale tímhle, ale ten ještě spí, tak on stejně do něj musí jít, což znamená, že on do něj rafne v příštím kole a chcípne. Leda, že by si ho vyléčil, což on si ho asi vyléčí, ale... Ale i tak bych, ne, ale já musím zaútočit na ní, jo, to z toho jsem se bál. Ty zaútočí na ní, co dělá tohle? Když je zraněný, dostává plus 3 útok. To je šikovný, to se mi ty bude hodit, má 5. To už má jeden, tak já nevím, jdu s Murlokem. Jestli si tady říkáš, že bychom jednu hru s divákem přece vám mohli dát. Jo. Tak si nemůžeš tady přidat tady kámoše Corduse. Cordusy, jsi online? Cordus, myslím, a co je, pořád je to Cordus? Jestli je Cordus, tak mi napiš. Prostě. Řekni, jaký máš nick. Jak se to tady dělá? Cordus, CZ, takhle to bylo nějak, viď? Měl trestně o Battletech, takže Battletech mi nějak... Tak, zemřel nám Murlok, ne Cordus, ale... Hej, tohle se mi nelíbí, koukej na to, to je prostě devítková příšera, 5 životů, do něj... To padne ještě mnoho příšer, aby tohle zabili. Tak, on mi do tohohle rafne. Když začne Cordus vlastně čůrat, veď? Jo, třeba se vrátí. Třeba se ještě vrátí. Případně kdokoliv z vás, pokud hrajete tuhle hru, máte ji nainstalovanou a jste nám ochotní sdělit váš jak se jmenuje? Battletech. Hele, klidně ho nemusíte psát veřejně, můžete to poslat na... Tady bude stejně napsaný veřejně, takže... A to je vlastně pravda, no tak je to jedno, tak vám ho řekněte. Tak a pokud... To se to povede, což by se mělo povíst, tak příští kolo vyhraju. Super. Tak já zase musím tady restartovat ten červený. A na Twitch vás stále sleduju. Vojta říká, že nám ho klidně řekne, ten jeho battle tag, ale musím dát klíč. Máš smůlu, kámo, ale dobrý pokus. Jako bychom měli ty klíče na rozdávání. Jakože jich máme 30. Máme jenom 30. A to bylo dost nečekaný, my jsme si o těch prvních jako 20 hodně jako bojovali jsme o ně, opravdu jsme je chtěli pro vás získat a těch 30 najednou jsou úplně samo. No, tak.
Bendikisen. Bendixen, ten je určitě od někud ze serveru. Já tady vítězím, Vojta vítězí. RC6 přidal, poslal. Hele, ten. Je to tady, takže Granis, křížek 2698. A otevřeli jsme droida. Boží. Jo! Já mám takovou radost. Aha, RC6 i vypne stream. A nechceš to jenom to, potichu? A už seš tam, nebo jako budem čekat? By tě viděl. Tak víš. Tak. Granis. Ne, Granis. Tak. 2698. Dobrý, friend request sent. Tak. Uvidíme, už tam je, kluk. Už tam je. Tak. Chvíli počkáme, co dělá ten droid vůbec? Takovej droid. Tak nás invitni. Teda, jestli tam nějak takhle funguje. Já nevím, teda. Klasická nějaký láška. Tak, už tady je. Hele, už tam byl nějaký souboj. Do you accept? Of course. Tak. Let's play. Hrajeme mezi hrami. Co budeš za level, no? Tak já zkusím toho prýsta, to jak všechny léčí. Tak jeď. Utřít stůl a jdem do toho. Tomka Lhotka na YouTube, omlouváme se, kvůli tomu minutovému zpoždění se stalo to, že prostě nám tady na tom Twitchi to ukázalo rychlejš nějakého našeho diváka RC6, tak se nezlob, ale už hrajeme tady s RC6. To je bohužel daň toho YouTubeového chatu, ale nebojte, pracujeme na takový jako ultimátním způsobu, jak budete všichni četovat v jednom okně a všichni budete mít stejné podmínky. Všichni budou děsně šťastní. Přesně. Ty vole kokino, to je zase ten Hunter. Ach jo. Tak, uvidíme, co nejvíc. Tohle je dobrý, že oni mají, že nejen, že jdou do bitvy, ale ještě jako vystřelí jednu. Jeden jako to, že to je jako pěkný. Aktivní. Proaktivní přístup. Jednotka, tak. Prý nejlepší na závěr, to byla práce, Vojto, děkuju, ale teď vidíte, jak to vypadá, když člověk počuje. To už jste viděli, jak člověk prohraje. Tak, uvidíme. Čím mi to zničil? Kouza mi to zničil. Výhul se mě ptá, nebo nás, jestli máme pro ně nějaký klíč. Máme, nahraj sebe na kameru a na nějakou webku a na mikrofon, jak děláš nejlepší možnou interpretaci výkřiku Murloka a třeba tě vyberem a vyhraješ. Já bych chtěl fotosoutěž o Murloka v přírodě. Výhlu se stydí, no, tak neboj, máme dalších 20 klíčů ještě k tomu, takže ještě něco. A video se nikam neposílá. Zodiaku, připrav si to video v klidu, dej si s ním práci, aby to máš no, jeden to už pokus, udělal. Dej si s tím práci a počkej na to, až tu soutěž oficiálně vyhlásíme, nebo oznámíme. Teď jsme vám tady řekli dopředu, abyste měli jakoby nějakou možnost se už nad tím zamyslet, nějakou výhodu třeba abyste měli nad ostatníma, kteří se to nedozvědějí odsud z videa, ale dozvědějí se to až ze strany hry.cz. Takže teď máte jenom tu možnost, takže ty už to máš, tak si to je to připravený a sleduj hry.cz dneska, dejme tomu třeba za hoďku a půl nebo tak nějak, tam objeví najednou velký článek a v tom článku oznámíme detaily této soutěže oficiálně se všema zákonitostma. A tak. A prodlužte to aspoň do konce sobotu, kladšího čas, píše Vojta. Vojto, je to blbý, ale já bych prostě hrozně rád ty kódy dal co nejdřív, protože mám obavu, že pak bude ta beta otevřená a už ty kódy budou k ničemu. To byste už taky nechtěli. Co je vlastně za den? Dneska je středa? Dneska je středa. Hm? My ještě musíme zřídit speciální schránku na to, takže ještě ani to není kam posílat. Na soutěž hry nám to neposílejte. Daniel Vašek ani neví, jak to nahrát. No jo, no, tak říkám. Pro tebe na bude, mobil, ne? Pro tebe zase bude soutěž jiná. Kulo Jable, ptá se, získá vítěz karty poraženého? Nezíská. Myslím, že v té aréně jo, ale. V aréně, aha. Ale tam myslím, že to je, že jednu z toho vezme, ale nejsem s tím úplně jist, nechci tady šálit. Myslím, že ale v té aréně, právě jsem dneska četl, když mi to nějak nešlo spustit, tak jsem šel na fora zjišťovat, proč to nefunguje, proč ta hra padá a tak. A právě tam někdo povídal, že nějakýho cheatera tam našel a že mu karty tak a přišlo nějak něco a bylo mu těsně. Hele, on má tady nějakou pěknou kartičku, zlatá, to určitě o někud získal. Houndmaster 4-3, Give a Friendly Beast 2+2, no. Tak to je úplně v říti. 26 životů.
co se týče potvor, tak je na tom, je na tom on je líp, až mám super příšery, ale tak já tady mám tohle Yetiho trojkou do pětky, ne, tímhle já se můžu postarat o tohle. To je poměrně nějaký dobrý dotaz taky na to, jak je to s registrací na, na, na Battle.netu, respektive Battle.net nepotřebuješ na to. Potřebuješ. Jo, potřebuješ. Battle.netu, když ti není 18, musí to potvrdit rodiče údajně, tady někdo píše. No. Ale je, to je vlastně pravda, protože tam je to taky podmíněný tímhle s tím. No. No, hlavně na Battle.netu, když se vám s tím accountem něco stane, tak musíte posílat fotku občanky. Tak. Když vám třeba zakážou přístup kvůli tomu, že to je nějaký podezřelý, že se přihlašujete třeba z jiného počítače, tak tohle jim vadí. To víš, to třeba internetový sázení taky není jako pro starý. No, taky ještě v tu chvíli vlastně, kdy to šlo, teď už to zase nejde nebo nejde, je to nelegální tady zatím na naším suprovým zákonem, ale když to šlo jako u těch zahraničních sázkovek taky, když jsi se chtěl zaregistrovat prostě u něčeho, tak musel poslat fotku občanky, zepředu vzadu, kreditky nebo platební karty a tak. To je strašný. Hustý, no. To je dobře, že už je tomuhle konec. No, ono, kdyby někdo jako měl proti tomu nějaký jako problém, tak si myslím, že by ten, ten zákon jako neprošel někde v Evropě, no, protože to je... Piťukáme. To, ale vidíme, no. Výhul. Výhul, jo, budou se moc použít v sobotu, já jenom jakoby nechci, aby nás Blizzard nepřekvapil náhodou, víš, rozumíš, jo? Aby najednou to neodevřeli tu betu a všechny klíče by byly k něčemu. A umělecký šaškárny rozvěsíme na našem YouTube účtu, to je jasný, na YouTube kanále budou. Uděláme z nich kompilace a uděláme to samozřejmě veřejně, to lidi viděli, aby viděli, kdo vyhrál, že jo. Tuhle dobrou kartu, ale já ji ještě nemám kdy zahrát, musím chci se zbavit z tohohle. A nevím úplně kdy, ale tak já ji zahraju. Ach jo, život je krátký. Bohu dík. Ne, to je zase jiná reklama. To je jiná reklama. To je jiná reklama. Tak. Co na mě Granis vytáhne? No, ty vole, prostě Lord of the Arena, to je 6-5 a mám takovou radost. No, ale ty ho nezabiješ tímhle. Toho určitě štve. No, no. Ale teď má tady tohle. Já teda úplně nevím, co si s tím počnu. Yetiho, kleričku, Yetiho vyléčit potvoru, dostat kartu za léčení, je to něco, 4, 5, on má 6, takže mi zabije tohodle Yetiho, ale v příštím kole přijde o příšeru, až mi zautočí na štítaře. Uf. Pacák, spacák, když dva lidi udělají jedno video a vyhrálo by dostanou dva lidi dva klíče nebo jenom jeden? Každý dostane půl klíče. Dáme jim půlku toho kódu a pak se musí sejít. Jedno video, jeden klíč, ale jak říkám, to všechno bude napsané tištěně v těch teda tištěně, napsaný prostě textově v zadání té soutěže, takže jestli mi pro nás nelámejte detaily nebo zase řeknu něco, co nebude platit, pak se tady zase po mně bude někdo vozit, že jsem někde něco řekl nebo neřek a to, takže už se mě nic neptejte. A počkejte, až to napíšu. Poťukám ti tady tempo. Not quite what was planned. Pořád je to jeho kolo, čekáme na něj. Můžeme dělat, co chceme. Tak. Tak. Uděláme si tohle, uděláme si díl tohle. Čtyřka, pětka, no ale to jsem nemusel, protože stejně na to budu muset zaútočit. Teď Kodo má 5 životů, ale útok 3, to znamená, že když do mě zaútočí, on podá si do mě, ale já se zaútočím do ní takhle a půjdem do hrdiny. Třeba se nám podaří zvítězit. To je napínavý, nevím, jestli jste tak napnutý jako já, ale já to úplně prožívám teď.
No, Zdeněk asi ne, ale... Já si řeším takový e-mail, nicméně tady to vypadá docela dobře, ne? Že by se jako to mohl dotáhnout. Já si myslím, že pokud jako, on podle mě má tam nějaký jako velký SO, protože má 8 many a 6 klíčů. Čeká. 6 klíčů. I wonder. 6 karet má. Já nemám žádnou kartu, nemám co hrát. Mě tam zabil tu kleričku. Tak co to bude, no. Ty vole, no. Dobře. A je to tady. A teď. 12-12. Ne, to ne, ale... Ježmarja. Tundra nějaký. Ty vole. Jak to, že to je charge? Jo, your beast of charge. To je čupr, tak to zase musím... Charge je ta schopnost, že můžete i hned po vyložení útočit, no. Battlecry. A nemám nic, já nemám jako co, já můžu prostě vyléčit, jo. Proč to nemůže vyložit? No můžu, ale je to 3-3, to no, mi do tohohle vrazí a je potom. Víc, tohle mi dává plus jedna nějaký potvoře, takže to já si nechám na příští kolo. No, tady je možný, že se docela obrátí misky vah. No ty vole, koukej na to. 9-5, 10-5, no ty šíty. Špatný. Spí aspoň? Ne, protože všichni dávají charge, no, takže myslím, že toto je konec. Takže vidíte, že i když to může vypadat na první pohled dopředu prohraný nebo jasně prohraný, tak pak stačí prostě málo a najednou... No, měl dobrý karty a nechal si je na potom. To je dobrá taktika. Správně to zahrál. Well played. We must cleanse the sun well. Tak, jak to bude? Jeden mi půjde do tohodle, druhej půjde, no všichni prostě well played. Prostě prohrál. To už není prostě. Není zbytí. To jsou jenom zbytky. Za odměnu mu dejte ban na Let's Play. Tak. Jo, Honza to dal dobře. Dáme mu klíč bán. Nepotřebuje, dostane ban. Ty bláho, kolik těch postav má? No, vlastně měl plnou ruku. Change to minions, health to one. Ale tak to jako už nemusel. A teď. Plum. Minus 7. Kráter. Minus kráter. No tak jo. Ale aspoň jsem vylevloval. Tak to bylo GG, jak se říká tady mezi námi. GG, HF, jako. HF, let's fuck yourself. Hoď tam studio. A my se s vámi pomalinku rozloučíme. Děkujeme RCSX za vynikající zápas. Už jsem tě podceňoval. Já nevím, jestli jsi teda sledoval to video. Doufám, že teda jsi slíbil, co jsi řekl a až teď jsi přišel. A díky za to, takže určitě pak někdy dáte třeba nějaký další souboj, jestli se tam někde potkáte. Vám děkujeme za sledování. Vám děkujeme za sledování dnešního videa. Co se týče těch soutěží o ty klíče, tak sledujte dnes večer, neříkám teď, ale večer, musíme to ještě jako domyslet a dát tomu nějakou fazonu. Náš web hrej.cz, tam se na prvním místě v poutacím prostoru a v novinkách nějakým se prostě objeví zadání klíče o 3x10 kusů. 10, 10, 10. Tak, 10, 10, 10. První z nich, už to víte dopředu, bude videosoutěž o to, kdo se sám sebe nahraje a udělá ze sebe murloka. A kdo bude nejlepší, nejvěrohodnější, tak ten vyhraje klíč. Dáme tomu nějaký jasný pravidla, aby jsme předešli tomu, že to bylo okopírovaný z internetu nebo podobně, budeme chtít po vás, abyste tam třeba řekli nahlas do toho videa předtím, než se budete snažit, že tohle je prostě pro hrej.cz a soutěž o betu do Hearthstone nebo betu klíč Hearthstoneu, aby to nebylo nějaký video a nás pak nikdo nenařknul z toho, že jste to jenom někde štípli, vy podvodníci, někteří mezi vámi. Tak, a to je všechno. My jdeme dělat zase nějaký produktivní věci, už mi chodí nějaký e-maily a připravte se na zítřek, je čtvrtek, bude tady Jarda Méval společně se mnou Komandos. A přijde s celým klubkem Komandos v retru. Zároveň taky dneska se tady kluci sejdou, Jarda s Lukášem a budou točit další díl vámi docela kladně hodnoceného M-podu. A my jdeme dělat něco, hodnoty. Tak, jdeme vytvářet hodnoty. Mějte se hezky. Ahoj. Čau.
my jdeme dělat zase nějaký produktivní věci, už mi chodí nějaký e-maily a připravte se na zítřek, je čtvrtek, bude tady Jarda Méval společně se mnou Komandos. A přijde s celým klubkem Komandos v retru. Zároveň taky dneska se tady kluci sejdou, Jarda s Lukášem, a budou točit další díl vámi docela kladně hodnoceného M-podu. A my jdeme dělat něco, dělat hodnoty. Jdeme vytvářet hodnoty. Mějte se hezky. Ahoj. Čau.